Pojďme dopředu, pojďme k té aktuální politické situaci. Z toho, vycházím z toho, co se tento týden dělo v Poslanecké sněmovně. Sněmovna po 97 hodinách denních i nočních schválila vládní návrh, který umožňuje nižší valorizaci penzí. Místo zhruba v průměru 1770 korun dostanou penzisté přidáno 760 korun. Dostanou tak v případě, že zákon schválí Senát a podepíše nový prezident Petr Pavel. Jednání sněmovny bylo emotivní, dlouhé, vyhrocené. Já začnu u vás, paní místopředsedkyně sněmovny. A jestli vás můžu poprosit, pojďme se nejprve bavit o meritu věci, o tom, co ten zákon přináší, a až potom o okolnostech a formě toho schvalování a těch emocích, které to provázelo, a obstrukcích. Paní místopředsedkyně, pan prezident řekl, že by zákon nepodepsal, že je to špatné rozhodnutí, kritizuje vládu. Stát, který šetří na důchodech, je špatný stát, řekl už v pátek, znovu to zopakoval. Vy jste zákon protlačili velkou politickou silou, za značného úsilí, možná i politických škod. Stálo to za to? Já myslím, že ano. Vládě a i nám, koaličním poslancům, jde o to, aby důchodový systém byl udržitelný. Jasně se ukazuje, že to není možné. Když se podíváme a ohledneme se zpátky, tak bylo chybou, že se netvořila žádná rezerva pro důchody, že se vyčerpal účet Fondu národního majetku tady třeba za paní ministryně Schillerové. Vaše vláda zrušila určení tohoto účtu a těchto peněz, a ty měly jít na důchody. A to jste bohužel zrušili. V době, kdy jsme prošli krizí, covidovou, energetickou, samozřejmě také válka na Ukrajině, tak jste v této době, a ještě předtím za covidu, jste zrušili super hrubou mzdu, která znamená výpadek. To je jedno s kým, já jenom konstatuji, že tento výpadek 100 miliard korun chybí právě na ty důchody, o kterých vy hovoříte. A vy jste říkal, pane Okamuro, že je to dobré, že to zůstalo lidem v peněžence, jenže ne důchodcům. A tyto peníze, o které jsme přišli, budou chybět. Promiňte, paní Kovář, jste ve vládě, je to váš koaliční partner. Říkáte to takhle razantně i ODS. Promiňte, pane Okamuro, paní Šlová, prosím, dostanete slovo, nemluvme jeden přes druhého. Říkáte to takto i ODS? Já to říkám, protože my jsme tento návrh nepodpořili, my jsme hlasovali proti němu. Situace taková, jaká je, a nyní s tím musíme něco dělat. Opozice nám jaksi podsouvá neustále to, jako kdybychom na důchody měli hodně peněz a nechtěli to chudým důchodcům dát, a to si prosím vyprošuji a zásadně to odmítám. My zvyšujeme důchody. Za posledních 18 měsíců se důchody zvýšily o 4 700 korun. To znamená o 31%, prosím pěkně. My, když jsme začínali, důchod byl 15% a nyní po té valorizaci, která doufejme, že projde, bude přes 20 000 korun. 15% čeho? Vy jste řekla, že důchod byl 15%, myslím, 15 000, samozřejmě, ať si jenom rozumíme. Promiňte, paní Kovářová, jenom to musím říci. Dořeknete jenom pro diváky, není to zásluha vlády, ale toho, že ona naplňovala ten zákon, který samozřejmě. Můžeme diskutovat. Můžeme diskutovat o tom valorizačním vzorci, který byl nastaven a byl v podstatě nastavován, bylo počítáno s tím, že ta inflace bude jenom 5%. Ale ještě bych chtěla říci občanům, že důchody se nebudou snižovat, důchody se zvyšují. Důchody jsou dnes na úrovni 50% průměrné hrubé mzdy. Za Andreje Babiše to, prosím pěkně, bylo 39%. A představte si, že to bylo méně než za Kalouska. Tak jenom, abychom si ujasnili, jak na tom dnešní důchodci. Budete reagovat věcně. Počkejte, paní Šlerová, já vám položím otázku a můžete pak na sobě reagovat. Vám jako opozici pan prezident potom vyčetl, já jsem s ním mluvila, když ten zákon ještě schválen nebyl, pak schválen byl, on potom ještě reagoval v Parlamentních listech. Vyčítám vám, že jste kapitulovali. No, kapitulovali jste? Tak určitě ne. Ty obstrukce trvaly 5 dnů, 4 noci, byly to nejdelší obstrukce, kam moje paměť sahá. Dokonce, když Miloš Zeman byl v opozici, tak
jsem tam nikde nenašla, že by byly nějaké další nebo významnější obstrukce, jako byly tyto, ale ty prostě skončilo to proto, že byly pošlapána demokratická práva, práva opozice a naprosto bezprecedentně porušen jednací řád a další věci. Ale vy jste chtěla debata o té věcné stránce. O tom meritu, já jenom jestli jste kapitulovali před tím meritem věci. Ne, my jsme absolutně nekapitulovali, my jsme byli naprosto, nám bylo sebráno úplně všechno, já se divím, že ještě neodhlasovali si, že nesmíme mluvit a máme odejít. To ještě tomu zbývalo po tom posledním zásahu a to byl jediný důvod vlastně, proč oni to nedokázali prosadit normálními metodami. Jak to ufinancovat, protože to, že se zvýší důchody, to je mandatorní výdaj, který by byl i příští rok, znovu by na to byla navázána valorizace a pan prezident doporučoval, ať zvýší vláda daně, kterou vy jste snížili den z příjmu fyzických osob. Paní místopředsedkyně, to je klasický příklad tomu, za první, že tomu nerozumí, to je jedna věc a za druhou můžete mě klidně tady říkat, že mám patent na rozum, nemám, já jsem velmi pokorný člověk, ale vy vůbec nevíte, o čem mluvíte. A je to prostě smotaný všechno dohromady. Fond národního majetku, ten se rozkradl za ODS a to bych tady o tom mohla vám povídat hodiny. My jsme tam převedli 18 miliard, o 18 miliard. 30 miliard každý rok do státního, dostali ale vůbec ne, vůbec ne. No, samozřejmě. Vůbec nevíte, o čem samozřejmě mluvíte. Samozřejmě také o to byla velká bitka. A teď jdeme k těm důchodům. Byl nastaven zákon, který má chránit důchodce před inflací. Je tam prostě řádná inflace, to je každého 1. ledna, takže se navyšuje tam takový velice citlivý vzoreček, který se kdysi vyjednal. My jsme ho, naše vláda ho lehce parametricky ve prospěch důchodců zlepšila. Lepšila, a pak se tam někdy za, myslím, že to bylo za pana Nečase, se tam zavedlo to, že když překročí inflace 5%, tak tam bude ta mimořádná valorizace. To se odehrávalo celý minulý rok. Ta podstata toho problému, ta věcná podstata, a teď budu fakt věcná a ekonomická. Ta podstata je o tom, že vláda dobře věděla, a já jsem to tam dokázala na několika místech, říkala jsem to i panu zvolenému prezidentovi Pavlovi, ukazovala jsem mu ty dokumenty ve svém fiskálním výhledu z listopadu 22, už počítá ministerstvo financí, že to bude 20 miliard. To samé řekla v prosinci Národní rozpočtová rada. Proč Zbyněk Stanjura nedal 20 miliard do rozpočtu? Nechci mluvit za pana Stanjuru. O 14 miliardách za pana Stanjuru. On říká, že s 20 miliardami by se poradil, s tím už se neporadí. To jsou takové řeči, chtěl mít 295 miliard schodek, prostě to je hloupost, mu tam chybí další věci, ale to si možná řekneme v jiné debatě, teď se bavíme o důchodech. Argument, to znamená, těm důchodcům vznikl nárok na mimořádnou valorizaci a teď už běží lhůta pro vyplacení toho nároku, která končí v červnu. Ten nárok je po zvýšení té valorizace, která je vyšší, protože spotřební koše se počítají jednak pro důchodce, ČSU počítá jednak pro ekonomicky činné obyvatelstvo, protože důchodci mají jinou strukturu výdajů, víc utratit za léky a tak dále. Čili měla to být 1750 korun. A ještě prosím, aby jsme viděli, že skutečně my jsme chtěli vést věcnou debatu. Nám se nelíbí, že bylo prostě po prezidentských volbách, to byla určitě jediná motivace a pětikoalice s tím přišla, mě volal po té, co to už vyhlásili, že to udělají, tak mi volal minister práce, jestli bychom souhlasili ze zkrácení lhůt, logicky jsem řekla, nesouhlasili, prostě vy nemůžete tak citlivou věc, jako je valorizace důchodu, měnit na koleně, ale řekli jsme, vyplaťte toto, vyplaťte tyto peníze a my jsme připraveni bavit se s vámi. Rozumím. O změně k 1. lednu 2024. To koalice odmítla, šla v legislativní nouze do sněmovny, pro kterou jsou právní důvody. Já se k vám dostanu, pane Okamuro, nebojte. Pane senátore Černine, zákon jde do Senátu. Jak budete hlasovat? Já budu určitě hlasovat pro tuto úpravu, protože důchod je skutečně nejvyšší v historii. Nikdy nebyl důchod tak vysoký. A i v poměru průměrného důchodu vůči průměrné mzdě je to taky historicky nejvyšší, 48% průměrné mzdy. A my musíme skutečně myslet na budoucnost, protože ten důchodový systém se tímto způsobem zhroutí. Jak zkrátka do důchodu budou přicházet populačně silné ročníky. Už tady nebude vytvořena ta základna, protože to je chyba toho, že máme vlastně ten solidární systém, kdy ti produktivní
vlastně financují důchody těm lidem, kteří jsou v důchodu. Rozumím, v těch debatách o roli Senátu a o jeho úkolu vždy zaznívá argument i proti odpůrcům Senátu, mezi něž se řadil i pan prezident nebo stále řadí, tak zaznívá, že Senát je pojistka ústavnosti a napravovatel legislativních zmetků. Jste, pane místopředsedo Senátu, přesvědčený, že to je ústavní, že by to nezrušil ústavní soud, že jednáte v souladu s dobrými mravy a zákony? Samozřejmě bylo to diskutováno s ústavními právníky a bylo řečeno, že toto opatření je v pořádku, ať jakkoliv bolestné, když já se domnívám, že pro tuto generaci důchodců opravdu není tak bolestné, jako by bylo pro ty budoucí důchodce. Musíme smyslet, tady nejde o to, aby se současným důchodcům zvyšovalo, o to, aby ti, kteří půjdou do důchodu někdy v roce 2050, aby ten důchod vůbec taky měli. Jen poznámka, ne všichni ústavní právníci říkají, že to je souladu s ústavou, jsou i argumenty a názory protichůdné. Nicméně zajímá mě, jestli bude v Senátu většina na straně toho zákona. Já jsem přesvědčen o tom, že bude většina. Máte to spočítáno, mluvíte se svými kolegy v Senátu? Mluvíme o tom, budeme to ještě projednávat, ale jsem přesvědčen o tom, že většině senátorů jde o budoucnost této země. Děkuju, pane senátore. Pane předsedo Okamuro, vy jste proti tomu zákonu vystupoval velmi aktivně jste obstruoval v té druhé části, se k tomu dostanu. Co budete dělat ale teď? Ten zákon prostě prošel, jde do Senátu, slyšíte pana senátora Černina, na ústavní stížnost nemáte dostatek hlasů. Jaká bude teďka vaše role, jak budete vystupovat? Tak já odpovím na vaši otázku, potom bych s dovolením krátce okomentoval, co tady bylo řečeno. Takže my samozřejmě jsme vyzvali včera velmi silně, jsem vyzval prezidenta Petra Pavla, aby tento zákon vetoval. Protože v případě, že prezident Petr Pavel tento zákon vetuje, tak zachrání ty přibližně 3 miliony důchodců, protože se nestihne lhůta na přijetí tohoto zákona a tím pádem by zachránil tu valorizaci. Je to otázka. 10.3. dostaneme odpověď od prezidenta. Je to otázka, tak právě Petr Pavel lavíruje, protože byl podpořen, je to kandidát, který byl podporován fialovou vládní pětikoalicí, takže chápu, že je ve složité situaci, ale já jsem přesvědčen o tom, že u valorizace důchodů zvádíš je takováhle drahota kvůli fialově vládě. Inflace v České republice je mnohem výše než v zemích Evropské unie. Tady je 16,5%, průměr v EU je 8,6%. Prostě je to opravdu velké selhání fialové vlády, tak prostě nelze ty příjemce invalidních, starobních, vdovských a siročí důchodů okrádat o důchody. To znamená, to je první krok. Druhý krok je, že jsem vyzval hnutí ANO, kolegy z hnutí ANO, aby nám pomohli s tou ústavní stížností, protože na ní je potřeba 40 podpisů poslanců. To už hnutí ANO řeklo, že nechce. Moment, ale vy jste se mě ptal na kroky, ale my rádi o tom budeme jednat. Jsem přesvědčen o tom, že by se měli s tou druhou opoziční stranou, kterou je hnutí ANO, zatáhnout za jeden pro vás ve prospěch všech těch příjemců důchodu, aby ta ústavní stížnost měla co největší váhu. A myslím, že bychom to měli podat z tohoto důvodu společně. Takže já ještě to samozřejmě chci projednat i s paní předsedkyní Schillerovou, zdali v tomto případě by jsme nemohli zatázat pro vás. Já si myslím, že bychom se měli v tomto případě spojit jako opozice a jít na stranu těch 3 milionů občanů. Promiňte, budete pokračovat, jenom paní Schillerová stojí, sedí vedle vás, tam výzvu pan Okamura říkal už ve sněmovně a vy jste včera na té tiskové konferenci. Takže osobím individuálně, jo, jenom. Rozumím, ale vy jste na té tiskovce potom řekla poměrně chladnokrevně, že nechcete. Já jsem řekla úplně jasně, pragmaticky, že hnutí ANO má 41 poslanců, které jsou potřeba, má víc, má 71, už nepočítám pana Vondráka, takže my nepotřebujeme žádnou podporu další. My to budeme když pracovat. Když vám tady druhé opoziční nabízí. Nejednal o tom klub, ani osobně jsme o tom nemluvili, ale říkala jsem pragmaticky, že to nepotřebujeme, protože máme dostatek hlasů. Děkuji za to vyjádření, pane Okamuro. Já samozřejmě oslovím individuálně ještě paní předsedkyni, aby to mělo všechny parametry. Jinak tady jenom krátce okomentuji. Prosím vás, to, že se chlubíte tím, že jsou nějaké vysoké důchody, neříkejte nesmysly. V Německu je poměr mest vůči důchodům cirka 70%. No takže vy tady jste vlastně jinými slovy řekli, že táhnete naši republiku k těm méně vyspělým zemím. Naopak SPD jich chce táhnout k těm nejvyspělejším zemím. Dále. Kapitulace na obstrukce. No tak to v žádném případě, myslím, že celá republika viděla, že to jsem se dozvěděl až dodatečně, že můj více než sedmihodinový projev jenom o 4 minuty, kdyby bylo 4 minuty delší, tak by to bylo dokonce na světovou Guinnessovu knihu rekordu. Já jsem v tom udělal úplné maximum těch obstrukcích. A dokonce jsme v pátek v noci i museli v úvozovkách okupovat řečnický pultík, protože skutečně v rozporu se zákonem. Dostanu se, pane Okamuro.
Tak, ale dál ještě, jestli můžu. Poslední poznámku, tak, potom nechám reagovat zástupce vládní strany. Ještě, prosím vás, neříkejte, paní místopředsedkyně Kovářová, za vládu, že zvyšujete důchody. Zaprvé znova zdůrazním, že to zvyšování, které se za vašeho vládnutí provádí, je na základě už před mnoha lety přijatého zákona, který vám povinně z zákona valorizaci ukládá. Ale když přišlo na takže to není díky vaší vládě, ale když přišlo na lámání chleba předloni v červnu a hlasovalo se o té valorizaci o 300 korun nad rámec toho zákona, tak to prošlo hlasy jenom SPD a tady musím říct, že i hnutí ANO. Vy jste hlasovali všechny poslanecké všechny strany, které jsou nyní ve vládě, hlasovali proti předloni v létě a důchodci díky nám dostali od ledna loňského roku 300 korun navíc a vy jste naopak to zamázli, hlasovali jste proti. To znamená, když přišlo na lámání chleba, abyste dali důchodcům více, než ukládá zákon. Myslím, že to diváci pochopili. Nechám reagovat paní Kovářovou, potom ještě k vám, pane senátore. Já si myslím, že jedno je potřeba říci. Na důchody v současné době nejsou rezervy, protože byly vyčerpány jednak tím, že se převedly peníze z účtu Fondu národního majetku. To bylo 30 miliard ročně. Byly určeny na důchody a dále 100 miliard minus zrušení superhrubé mzdy. A já bych také, paní předsedkyně, jak tady vzdycháte, mohla říci Ježíš Maria. A to z jednoho prostého důvodu. Protože vy jste byla ministryně financí, tak byste moc dobře měla vědět, že pokud nejsou v současné době a do budoucna se počítá s tím, že důchodový systém bude ve velkém mínusu, tak není možné s tím počítat s těmi penězi a vyplácet do nekonečna a stoupat. Zkrátka a dobře, destrukce veřejných financí není tak možná. Budete a za druhé, dělat moment, nesystémové za druhé, změny. Jestli jste ne, si, tak mě nechte mluvit, prosím no, pěkně. Co to nesmysly? Jestli jste si správně přečetli návrh toho, co jsme projednávali, tak tam se právě, a to byly vaše výhrady, tam se právě důchody navyšují těm nízkopříjmovým důchodcům. Není tak, jak pravda. Jste to vždycky to řekli, pravda. To je velká pravda. Není je to tam pravda. Pevná částka pro všechny. O 36 korun. O 36 korun těm, kdo mají 8000 důchod. Přesně tak. Tak jestli pro vás je, paní, ale pro tyto lidi, prosím vás, nemaďte nepleťte je. To teda je. Jestli má někdo takto nízký důchod a tato vláda to říká, že těm slabým je potřeba vždycky pomoci, tak může dostat příspěvek na bydlení a další sociální dávky, kterému přísluší. Děkuju vám, pane.